Pater Noster, výtah s nepřetržitým oběhem kabin. V dnešní době je spíše historická památka. I přesto existují místa, která svou architekturou vyzývají právě k jejich instalaci. Jedním z takových míst je i Právnická fakulta Univerzity Karlovy, jež se rozhodla ten svůj uvést opětovně do provozu. Pater Noster tady byl součástí budovy už od jejího vzniku, to znamená od 30. let. Pouze v posledních 13 letech byl mimo provoz, protože kvůli technickým problémům nebylo možné ho provozovat. Bylo tím pádem potřeba provést kompletní rekonstrukci. Celková částka rekonstrukce se pohybuje kolem 10 milionů korun. Jasným důkazem zájmu o zvelebení budovy je mimo jiné sbírka, které se zúčastnilo cirka 100 osob z nejrůznějších kruhů. Přispěli zejména naši absolventi, významné advokátní kanceláře i Česká advokátní komora, přispěla nadace ČES, ale přispěli i naši studenti a učitelé a já myslím, že i to má svoji hodnotu. Že akademická obec skutečně není jen prázdné slovo, jsme se mohli přesvědčit přímo z úst studentů fakulty. Tahle událost je pro nás naprosto výjimečná, jak pro všechny studenty právnické fakulty, tak si myslím, že pro celou akademickou obec. Pro mě Pater Noster znamená především znovu uvedení fakulty do jejího původního stavu. Byla to jedna z prvních věcí, kterou jsme v rámci nově zvoleného akademického senátu začali diskutovat s tehdy čerstvě zvoleným děkanem, profesorem Kuklíkem. A jsem rád, že náš pan děkan se rozhodl zařadit tento projekt jako jeden z prioritních. Opravdu před 3 lety jsem si řekl, že by bylo škoda něco s tou situací neudělat a snažili jsme se zejména vyvrátit všechny ty informace o tom, že něco takového není možné, protože to znemožňují nějaké evropské předpisy a podobně, takže první část té práce bylo vůbec prozkoumat, jestli je něco takového možné a teprve poté jsme začali shromažďovat ty finanční prostředky. V případě tohoto konkrétního Pater Nosteru se nejedná jen o technické zařízení, ale o určitý symbol, který může vyjádřit pouto studentů, zaměstnanců a absolventů z fakulty.